Zdurte všetci, zdraví vás Rado z Ostravy u dalšího videa z Minecraftu, ale dnes to nebude ani hardcore, ani single player a ani vaše oblíbené Eyes of YouTube. Dnes to bude úplně něco jinšího, úplně něco nového na mém kanále a dneska jsme na serveru survivalgames.cz, pokud se nepletu, doufám, že je to dobrý název, ano. Jak tady víte, mě tu píše ahoj gamere, to je proto, protože tento server patří gamerovi, pokud se tady nepletu. A dneska si zahrajeme hru, nebo prostě nějaký mod, nebo já nevím, jak se to nazývá, víte, že já jsem na to úplný antitalent, který se jmenuje Hide and Seek. Tato hra spočívá v tom, že jste blok a schováváte se a hledají vás. Myslím, že si jim říkají hajdři nebo nějak tak, a ti vás hledají a musí vás, když vás najdu, tak budu vás čuknu mečem, zabiju vás a vy potom taky hledáte ostatní. Určitě to všichni znáte, už je milion videí na Hide and Seek na YouTube, takže myslím, že to není problém. Takže půjdeme do hry. Tak, super. A víte, že tady máme místnosti, do kterých můžeme jít. Vidíte, že moc lidí to teda ještě není. No i když, protože je hned po škole. Večer je tady úplně narváno, tady se skoro ani nedá dostat, ale já jako se tu dostávám celkem dost často, protože mě to hodně chytlo, tenhle server. A dostal jsem se, vidíte, že už je tady milion hráčů, a dostal jsem se k němu prostřednictvím jednoho let's playera, který se jmenuje... jak pak on se jmenuje? Ty jo. Já to vím, jo. Menster. A já jsem s ním natáčel video. A byli jsme právě na tomhle serveru a hráli jsme tady Survival Games. Takže pokud se chcete na toto video podívat, tak tady teď v levém horním rohu na to můžete kliknout a tam se můžete podívat na to video, opravdu doporučuju jeho kanál, určitě se podívejte, určitě lajkujte, odebírejte, pokud budete chtít. Tak, to je taková menší reklamka pro něho. A teďkom, teda už jdeme do hry, bo už se těším. Takže budeme třeba sem. Tak, vidíte, že jsme tady prostě v nějaké, jak bych to řekl, místnosti. A musíme chvilku čekat, dokud tady nebude dost hráčů, takže budeme čekat. To Hide and Seek není takové akční, jako jiné hry na tomhle serveru. Ale doufám, že vás to trošku aspoň pobaví. A když tam budou nějaké nudné části, prostě když se schováme a nebude co dělat, tak to zrychlím nebo to stříhnu a tak dále, však uvidíte. Tak, 5 sekund, 4, 3, 2, 1, včil. Tak, jsme lampa, což na téhle mapě jsem nikdy nebyl a ani nevím, kde se tady dá dobře schovat za lampu, takže to bude legrando grando. Tak, vidíte, že vlastně, že tady máme nějakou mapu a jsme opravdu blok, jsme ta lampa a já fakt nevím kudy. Tu nic. je to totiž celkem dost velká legrace, jo. Melony, no, to je bezva. Lampu byste tady neměli. Dámy a páni, není to dobré, asi umřeme, protože já nevím, kde mám jít, jo. Fakt, ty mapy je celkem dobré znát, ať víte prostě, kde co je a kde jsou dobré schovovačky pro ten váš blok, který právě získáte. To je fakt dobré vědět, ale když to nevíte, tak jste celkem v, jak bych to řekl slušně. Já to řeknu prostě a vypipnu, tak jste prostě v jo, a vidíte, že tam už jsou ti a... Počkej, já jsem fikaný hajdal a já takhle tady proskáču. A jsme v hajzlu, zabili nás. Bezva. Takže aspoň Počkej, hajdři jsou, kteří se schovávají, nebo seekers jsou ti, kteří se to... To kdybych věděl, tak vám to řeknu. Ale myslím, že seekři hledají a hajdři se schovávají. Takže teď budeme hledat. Já si myslím, že to hledání je pro vás jinak výživnější, protože se u toho nebudete nudit. No i tak možná, že někteří se budete nudit, já nevím. Ale je to zábavnější určitě, protože tady vlastně budeme hledat prostě ty bloky. A když to najdete, tak je to fakt sranda, protože potom, když jste blok, tak máte... O, ten melon je tady trošku podezřelý. No, tak tohle byla hodně špatná schovávačka, kamaráde. Protože když jste potom blok, tak dostanete dřevěný mečík, ale ten vám je celkem k ničemu, když ti, kteří hledají, tak mají diamantový, že jo? Takže tady není nějaká moc velká šance na přežití. I když jsem zažil nějaké chvilky, kdy jsme to zabíjeli normálně, ti, kteří hledali, bylo to celkem srandovní. Tak, tady nic. Co? Tady jako... O, tady to trošku lítá ve vzduchu. Nic. Doufám, že tam nebudete potom někdo psát. Jo, kdy tam byl, ty jsi ho neviděl. Já jako tohle hraju... Jo, aha. Já tohle moc často nehraju na tomhle serveru.
ale v poslední době mě to strašně začalo bavit a hraju tady vlastně skoro každý den. No to jsem řekl teď úplně proti Kladirado, ne proti řečci, prosím tě. Jo, to jsem řekl úplně hovadinu, bo jsem řekl, že tady hraju málo a přitom tady hraju skoro každý den. Takže vidíte, že mi taky občas dobré jeve, co? Ne. Tak, musím hledat dál. Vidíte, že už zbývá jenom to. 11, kteří se schovávají, ty vole, já furt nevím, jak to je, ale to neřešte. Já jsem točí angličtinář, to musíte pochopit. Ale vy víte, že já jsem úplný na angličtinu, úplný borec, takže, takže tady možná, ne, to je jenom tak jako na okrasu. Vylez té vody, tak super. Musíme hledat dále, doufám, že teda někoho ještě najdeme, zatím, melouny, ty by mohly být celkem, no, tady určitě žádný meloun není, protože to je blbost, že jo. Takže jdeme hledat dále. Tak, co tady? Asi nic, či to by jsme našli. No, dobře se nám schovávají, musím uznat. Takže jako... fajn. Možná, že v dnešním díle si nezahrajeme doma Hide and Seek, ale potom si zahrajeme ještě hru, která nevím, jak se jmenuje, ale ta mě baví mnohem více. To je vlastně hra, že jste na jsou malé ostrůvky, tam máte nějaké věci a prostě musíte získat, zabít všechny a vlastně získat tím vlastně všechny ostrovy. Takže to mě strašně baví. Jak se to jmenuje? Teď opravdu neznám název, což se omlouvám. Ale to mě opravdu hodně baví, tahle hra. Takže tu si asi zahrajeme taky. Nebo bych to možná nechal do nějakého dalšího dílu, co vy na to, jestli nějaký bude teda. Tak rožneme si. Není špatné si rožnout, co? Protože tady se taky může někdo skrývat, podle mého názoru. Ti, kteří ty mapy třeba úplně znají na spaměť. Nějaký blok tady je. Vidíte, že teď ho praštil, takže to musí být někde. Myslím, že i květináč dokonce můžete být, podle mě teda. Ale tak, kde paje? Zas? Ne, synku. To nič. Hej, ale viděli jste to? Nebo mi jebe? Co? Au! Odkud? Počkat, ale... Tak, synku, počkej, my ho najdeme, jako to se nebojím. Ale kde paje? Au, ouč! Ty vole! A máme ho, knihovna! Jo. Tak, vidíte, že jsme vyhráli, zabili jsme posledního schovávače a jdeme na další hru, co je na to. Já si myslím, že to je celkem dost zábavné. Můžeme jít tady? Nemůžeme. Počkej, teď se to nějak úplně šíleně to... Tak, jo, super, jsme na té stejné mapě, což je celkem, nevadí. Protože, no, jak jsem říkal, že je tu málo lidí, tak to ani tak pravda není. Celkem dost zacpané jsou zase ty místnosti, nebo ty arény. Ale jo, tak jo, takže první hru a teď bych se chtěl pořádně poschovávat. Takže doufám, že dostaneme nějaký dobrý blok, za který se tady umím na té mapě schovávat. Tady na téhle mapě, no, tady je dobré skoro cokoliv, jo. Ale znám jednu mapu, kde jste listí a je tam úplně nejlepší schovávačka na světě, jako to je fakt super. Tak. 13 sekund dokonce. Takže tak, 10, 9. Pokud byste chtěli nějaké další takové video, já budu dělat často tyhle videa jako z takových serverů a tak, protože mě to nějak začalo bavit. Tak jedem, zase jsme lampa. Fuck you. Kde byly lampy? Lampy. Kde byly lampy? Já to nenajdu, já fakt nevím, kde byly lampy. Lampion. Jsme lampion, no, bezva. Fakt, tady schovávačka na lampu není moc dobrá. Počkej, já bych mohl jít tam nahoru, ale kde teď to bylo, sakra. Rychle, já nechci zase umřít, totiž. Už máme meč, to je strašně super, ale... Hele, tam je lampion, půjdeme za lampionem. Jo, tady to je, tady se schováme, tady myslím, že by to mohlo být i celkem dobré. Kam, kudy? Tudy, tak. Hop. A tady někde. Co? Co na to říkáte? No, tady to není moc dobré. kudy? Sakra, počkej, zkusíme tady? Dobrý večer, pane. Kurník. Tam byly ty lampy, no, nahoře budu muset jít. Tady fakt s lampou se těžko schovává, to musím... Ale tady se někdy dali rozsvěcovat ty lampy, ne přece? Jo, tady, sakra, no.
musíme se schovat tady, myslím jako, že to je hodně špatné, ale to nevadí. Tak teď je ta chvíle, kdy jako je klid a musíme čekat, ale teď je ta chvíle, kdy tady je Seeker a jde nás najít. Jo, Seekři jsou ti, kteří hledají, jasný, dobrý, protože teď jsou tři, že jo, takže už no. A Hiders, to jsou ti, kteří se schovávají. No tak zatím jako na nás nemá nějaké podezření, ale já se bojím, že nás hodně rychle najde. Co, najedeš nás? No. To je úplně slepý ten Seeker, takže tady tu lítá vlna ve vzduchu a on tady se čučí do blba. Aj, on podle mě tu vlnu najde. No, vidíte, že už jako zaostřil, no, ostří zrak. Já jako jsem takový, jsem radši jako když jsem ten Hider, tak jsem radši tak jako v pozadí, tak se jenom koukám. A pokud nás nenajdou, tak prostě jako jedu si svůj disco příběh, jo. Ale počkej, já mu to zhasnu. Jako jim to nepřijde, blbé, že se to zaslo samo. Asi ne. Co, pánové? Je to celkem vtipné, jako oni tady chodějí a nic. No asi to vyhrajem, ty, no uvidíme jako. A ještě aby jsme se ne... No a sakra. Tak to si, já tady mluvím do prázdna a mě tam synek. Ale jak je to možné, ty, on jak kdyby z ničeho nic prostě, jo, viděli jste to. No tak si zahrajem za Seekera. Já to nebudu řešit, ale prostě jsou hledači a schovávači, prostě takhle vám to řeknu. Ono to je tam napsané, ale já jsem prostě líný to přečíst, že jo. To jako se na mě nezlobte. Oh, tak tady nahoře jsem ještě nebyl a podle mě tady ty bloky moc nechodí, si myslím. Co? Ale i když tady nahoře je to celkem hodně dobré. Jasně, a tady jsme tady, dobře. Tak. Zkusíme hledat dále, tady podle mě asi nikdo se neschoval. Co? Vlastně tu lampu. Máme rádi tmu. Co? Pavučino, nech mě. Tady asi nikdo, podle mě už. To už asi... tady jsem byl já. No, to jsem fakt nebyl moc nenápadný, jestli tak... Tady nikdo nebude, podle mě. Podle mě někdo bude venku, si myslím, protože... Tam prší. Takže tam někdo určitě bude. Co? Je tu někdo? Potom ještě si určitě dáme aspoň dvě hry, Hide and Seek. A potom asi to, ty ostrovy. Nebo víte co, dneska ne, dneska si dáme jenom Hide and Seek. Protože a do příštího dílu, pokud byste chtěli, tak dáme to, ty ostrovy. Ty ostrovy mě fakt strašně baví, no. Synku, hej, ty melony to asi nebudou, kurde, to nemůže do vzduchu, ne? Trochu přemýšlej kebulů. No. Tak kajsné sakra. Kolik jich ještě je? Ještě jich je, no a máme 4 sekundy, takže bohužel jsme... V podstatě jsme prohráli, protože jsme vy všechny našli, což je celkem smůla. A tady jak to vypadá, zase tady, a jinak jsou všechny jakože plné, takže musíme chvilku počkat, no, co se dá dělat. Vidíte, že bychom mohli jít tady, ale nechci jít na tu samou mapu. Ještě tak dáme stříh, to se jako stříhne, že jo. Tak vidíte, že všichni už tady úplně startovní čára připravit, pozor, Usain Bolt, to už radši ne. Protože jsem dal jsem to jsem možná všimli, dal jsem na YouTube další díl Retro Games a ti šulini z YouTube mi to normálně zablokovali kvůli toho, že jsem tam dal z Olympiády z Inta Bolta. No tak nešvihlo by vám na hlavu, no mě teda švihlo 2, 1, včil všichni tam. Každé, co to je, pardon, co to je za mapu, hej, tak to jsem ještě nikdy nebyl, ale na téhle mapě, tak to bude legrace. A hrajem. Tak, co jsme? Uhelný blok. Jo, tak tady jsem byl. Tady, kdybychom byli lísti, tak se tu úplně nejlíp schováme. Jo, tohle je super mapa. OK, takže uhelný blok. Kde je na téhle mapě uhelný blok? Někde určitě, ale tady podle mě ní. Tady ní uhelný blok. Takže musíme hledat někde jinde. Ale kudy? Kudy z nudy? Kudy tudy? Uhelný blok. Tady se hodně špatně bude schovávat uhelný blok, si myslím. Tady na té mapě by měly být vždycky takové schovávačky právě pro ten určitý blok a už myslím, že se začalo hledat. Což je velice, velice neinteresting. Kurňa, kudy? Pomoc, někdo. To se teď říkáte, rado jdi doprava, tam to všechno je a tam se schováš nejlíp za uhelný blok. Ale já to nevím. Já to nevím, lidi. Ne, já nechci umřít. Tady uhelný blok, protože já mám vždycky ty nejhorší bloky, sakra.
podle mě nahoře je uhelný blok, co? Je tam čistý vzduch? Tak se tam kouknem. Jako já fakt nevím, kde se tady schovám s uhelným blokem. Co? Někde tady třeba? No, tady by se... No, ale tady, když se schováme, tak... Tak tady nás rychle... tak no, to je smůla, opravdu. Fakt, ty nejhorší bloky jsme dostali, to jsme mohli. Já mám vás taky rád moc všechny, strašně vás miluju. Tak co? Zasnem tady. My asi umřeme, ale to nevadí. To se stává. Kdo není gay, ať napíše já. Gay! No už to tady začínají prohledávat. Jdi pryč. Jdi pryč, kamaráde, nechci s toho mít nic společného. Tak co? Najde mě někdo? Podle mě určitě nás někdo najde, protože já to tady celkem, když hledám, tak to tady prohledávám. Aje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 j
Potom si dáme asi ještě jednu hru a ukončíme to. Doufám, že tohle video nebude moc dlouhé. Je to tak maximálně 15 minut a to zase nerendruju 3 roky! Tak a máš... On mě nezabije. Hele, koukej, jak mě nezabije. Pojď, synku, pojď, neboj sa mňa. Můžeme být přátelé, mohli jsme být přátelé, ale ne, on nechtěl, bohužel. Takže jsme to opět nevyhráli a opět jsme prohráli, no. Co se dá dělat? Jak říkám, když nejde o život, tak jde přesně tak. Hej, fakt, když jste listi a jdete tady, no, teď jsem vám to nemohl ukázat, ale když tam jdete, tak prostě vás nemají šancu najít. Tak, jak to vypadá, hoši, ale vy jste tady, vole, jak k nadržení králíci všetci. Já se chci podat, kolik tam zbývá času, 70, jo, to by šlo. Takže dále půjdeme na tady ten, do čtvrté arény. Tak jo, tady to je napsané, tak co, bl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 
a ti Hydr jsou ti, kteří se schovali, takže Seeker, si to tady napíšu, já tady namluvím zase nějaké nesmysly. Seeker, to byl moje angličtina, super angličtina, vole, hledač. A Hydr je schovávač, ok, od dneška už si to budu pamatovat jako, jako jméno svojí prababičky. Někdo Skype 80 rokov? Synku, kude už můžeme jít, tak jdem na to, ukažte, co to je za mapu, takže na téhle mapě jsem v životě nebyl, opravdu. Přesně tak, to je můj synek, co to je, nenadávají Vares, oni třeba nemají tolik peněz, aby si koupili Minecraft, nemají kredit nebo tak, přesně tak, jako já neříkám, že nemám na to peníze, ale podle mě to je celkem zbytečná věc si kupovat Minecraft, no ní. Já si za to můžu koupit, nebo do toho můžu si koupit nějakou fajnovou učebnicu, třeba fyziky, třeba náš třídní učitel furt říká, kdyby vaši učitelé na to měli penízky, tak bych vám přál, abyste si mohli koupit všechny knížky z druhého ročníku. Jako, jo, takže můžete ty peníze dát do mnohem lepších věcí, co to máme, vlna, no tak to je sexy, na know it. Bez vano, takže s vlnou si tady, já jsem tady nikdy nehrál, takže já opravdu nevím, kde je vlnová schovávačka. Ale jdu tady za tou vlnou, takže možná, no vlno, tak to mi teda fakt pomohlo, tyjo, to jako musím uznat, že tady je vlny jak nasráno. Je, to není dobré. Nevíte, kaj se máte schovat, vlna venku asi nebude, co? Je někdy tam nějaká ovečka byla možná. Ale i když. Co? Nějaká vlna v okolí, 20 mil. Asi ní, tak vidíte, že tady jsou třeba oba ty slámy, takže tady by se dobře schovávala sláma, ale vlna, pro vlnu to tady asi není moc dělané, jako asi všude, že jo. Tyjo, vlnu, kde je vlna? Potřebuju vlnu. Dobrý večer, pratil já. Ne, on mě zabije, lalalala. Nezabíjej mě, prosím. Jsem jenom taková nebohá vlna, která tady bludí a neví, kaj má jít, bo se neumí schovat, takže tady možná by nás mohlo potkat naše štěstí. Schováme se tady, co je na to? Ne, to je blbý. Co? Tady něco? Wow, pěkný, tady by se možná, vlastně tady je plno, tady se schovávají dřeva, pokud se nepletu. A někdy schovávačka jako pro vlny? Co? Tady je proto, vlny, chci vlny, knihovny, nic, takže pro vlny prostě... Vlny jsou prostě diskriminovaný blok.
To jako prostě poznáte hnedka. Ale tady ta vlna taky se dá si schovat. Co? My se tak tady položíme jako největší frajeři na konec chodby, rozumíš? Vlna. Tak počkej. Já nevím, kde mám jít. Ne. Za chvilku tady přijdou ti sikři a budeme... Sikři, jo, jsou hledači. Jo, sikři a zabijou nás. Já bych se schoval tady, nevím proč. Ale mám takový jakože pocit, že tady by to nemuselo být vůbec špatné. Nebo třeba tady, když tohle je hodně špatné. Ale tohle taky. Asi nás zabijou, bohužel, protože tady nema, tady fakt my dostáváme strašně špatné bloky na to schovávání a potom se špatně hledá. No, máme tady ještě před sebou teda hodně času, 155 sekund, teď už 152 a tak dále. Takže uvidíme, jestli nás nějaký seeker najde. Já doufám teda, že ne. Uvidíme, jak to dopadne. A sakra, sakra. Asi tu někdo je, už tady někdo bádá a hledá. My umřeme, já to vím, ale co se dá dělat? Budeme hledat, to je taky dobré, ne? Vůbec tady není bílá vlna. Vůbec. Už je jenom 7 schovávačů a 18 seekerů. Není tady bílá vlna, vůbec tady není bílá vlna. Je to knihovna? Ano. Ne, já jsem ho mlátil, já jsem kretén. Kdybych ho nechal, by se mě vůbec nevšiml. Ne. Škody, to je škody. Nevadí. Máme 40 sekund na to, aby jsme ještě pohledali nějaké hajdalákoviny. Jsou ještě 3 schovávači a já si myslím, že vím kde. Oni budou tam... Dole tam budou určitě někde. Kdybych se ho neotýkal, tyjo, tak... Tak bych vůbec nemusel to... škoda, nevadí. Jo, tady dole podle mě bude, ale když tady už je celkem dost prohledávačů a asi nikdo jako to... Tady je to celé, proč my jdíme. Tak. Tady asi taky nic, si myslím. To bychom našli. Tady. Myslím, že tady ani není nějaký ten, ne? Enchantingy, že tu nejsou. Prohráli jsme. Nevadí, prohráli jsme. To ale vůbec nevadí. Takže já tady doufám, že se vám to dnešní video jako líbilo. Tady toho server Survival Games CZ. Určitě IP nám bude v popisku videa, to se nemusíte bát. A pokud se vám líbilo, tak určitě nezapomeňte dát lajčíček. Pokud u mě nemáte ještě potvrzený odběr a chtěli byste dát odběr, tak určitě naváhejte a klikněte na odběr. Hlavně se mějte pěkně, hrajte Minecraft, protože je to skvělá hra a moc nechlastejte. Uvidíme se teda příště. A já se ještě vás zeptám takhle, pište ještě do komentářů, pokud byste chtěli další díl z tohoto úžasného serveru. Takže mějte se pěkně ještě jednou a uvidíme se u dalšího videa. Zduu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 
Gay!